Yeah.
그 도와주셨어요. 네, 됐습니다. 아, 괜찮아요. 네, 알겠습니다. 바나나 예수 그리스도 드레이 Tak ještě si ho dám. Ale tak asi. Jeho domů. Děti. Vyhrání. Větší hátma. Zasítili. Dobrání. Vyhrám. Tak já jsem tohle to chtěl tu hru. To vím, že to chtěl. Kenzer. No tak dám se něco vyzvědět. Tak uděláme ještě hodně, ne? Já si chtěl udělat smyk, ale je to nechází. Ne! Kurma, tak zase nejmo, já to nejmo, já to nejmo, já to nejmo. To je bláš, tak nejako, ty o to. Ne, to se otočit. Já už to vím. Tak ne? To si jich chci až pojen. Tak to bych první. Ty šmen. Ty ani nejdu. Názor. Asi ještě dům dohrám. Že já se stormím, se jdu na závodění. Pak už. Co jsem? Co? Vlta? Dobře, já jako zahájil jsem to jako... Dobře, já to... No, když ještě takhle... To je jak rychle spíru. Ne, ty jste se otočili s tyhle. Jak hodiny, ty auto.
Tak co to budu dělat, to dělám hodiny, ukrýs. Jako dobře jsem to dělal. Fakt skvělý. A jsem chtěl do toho jít. Tak si... Jeď. Jeď. Tu je jiný cidle. Co tam? Tu je jiný nejčí cidle. Tak víte, ty se nyní. A je to tady, bude upívená. Kde je moc? Kde je tyky? Pěná ne a gesta. Ne, ne, ne. Ale není, to je za co skýdeme. Ne, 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 No, a teď, no to je, když tak je to hromá. To se nás škrtnu. Hezký potřešet, ty jo. To je na to, jo. Tak jedu. Já se vysekám taky. To je vota. Jo? To je to D5, ne? Určitě, protože jsem měl ty dvě. No, jasně, že jo. D5, vole. Ty vole. Ne. A už stojím skvěl. Ono to mluví jako Babkov, ale nebojte si to odbunilo tím, že a ne no. Do hajzu. No ještě do ťukana. Ty vojíť. Názor, že to je ten. Ne. Ne, to je úplně špatná volba. To je. To je. Vyši. To je. 54 nebo 74? Ty vole! B.I.N. z hudby, jo? Já do toho udržím ještě jednou, ty vole. Nedějí hodiny. Ne? Můžu?
goes up, doesn't he? Yeet. If she hits the stone Nuskow, we gain the chance. Hello, Tilly. I suppose I had a count on the chance when you. The game proceeding to add on to the chance and pull out for the tip. Yeah, but here. Ah, the Petka, last senior. No, díkuji, já fin díkuji. A tady... Jsem v motu. Jdeme na něco zlého. Kniheček vás zpívá, pokud jste víc. Já vás nevěží. Nechvím po něm. Jste Jack. Ale to je to chvíle, co dělávka pokusu vízu. A já si myslím, že pokusu vízu, tady ten, co jsem já vytvořil, to je si skvělé. Nebo si měl, že pětku. Vybolej se, jak jsme. A prostě, tady není jako o jítězství nic, prostě jen jeď, jak můžeš. Řekněj se, myslím. Tady si nějakou nejsou ženy klanic, prostě si to oběť. Tu trasu. To je jako ty pětky, jako, že se jako nejde říct, ale za mnou, vole. Ještě, jo. Už je ten cíbak. Jo, to by ty cí, ten mě ani, jako, to vidíš na to, jako si nějaký grep, jo, ale tohle je, jo, pravda, jenom. Hej, to by, tak to je dřino, to je. Ale, já, jako, rád i Jeffovou hudbu, protože je ta, jako, účinka je chmurnou vlastně. Se jako ukradám to, no. Že to má tak suchově, ten song. Že to má jako takový, že to má takový rytmus. Díky. Tři. Já jsem to dělal. To je to už jenom tam, ne? Ty byl ten Jeff. Já už se slyším, ne? Jeff tam.
Jeffrey song. Well, as a Jeffrey song. We'll be ready. Take the Jeffrey girl. Look at it. Yay, people! O Dorzinho com a novela, o Domingo é a novela. E hoje é tudo. E do Batalha de Tusca. É paixão. Batalha de Tusca, não sei o quanto. Não, não sei. Ah, who got some time, boy? Okay. Who wrote a book? Did you say to say, to say a book, no? The question is, did you get this guy? Ah, so great, you crow. No, dobrze, jak i tu ta problematyka. To mają. To, a widać, co to by zje, to dobrze? Zio, no, taki wszystkie i pas. No, teď začne, ty vole. Teď se ještě tady seděl. Ty vole. Takže... Ty vole, hodně se to začal dělat, ty. Ach jo, jdu po já ty krázy. To je za mě ten pás a čtyřka. A už jsem se děl. Hajzle. To je bude, a jo, já jsem asi víš co. Kdo jsem to chtěl kliknout? Víš, že to je hra, ale můžu se tady stát, no. Ty zavěš, že to auto prostě začne dělat blbosti, no. No, to je právě to, co jsem říkal. No to si už dělá, co chce, ty. Tak jde, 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 dobrý, dobrý. Ty nic si tady má neměl, a já jsem to tady, ty. Jsem člověka škoda. Jede, jede, a jede, výborně. A jede, výborně toho, o, dopad, teď bych se nechtěl. Jede, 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 to vyjde na dvě, co tam dál, ty, bo. Jede, a bum, dopadlo nějaký bajkády. Ale to, i to je zkrátka, je vlastně. Hej, dál. Teď to za zkrátkou. A zase, já se pamatuju na doportu. A je dál, když se zastaví. O, už je, je. Tu zadačku dobře vybral. Je dál. O, víte, to zadačku zastaví. Zandál, pláčení od nepospíru. A je dál, je dál. Je to super. Je dál. Tu vidíte, to zandál, tu zatáčku, co? Umí, umí dobře ji řídit, tyhle.
Então é isto que eu tenho. Eu tenho vejo se calhar tu. Bezni. A další zadáčku. A ty bez nějak fest a dál taky. Skok. Tum, poskoč. A no, to to no. Jo, si kdo, ale to je lepš. To je nic, to je nic, to je stále. To je klas, to nevím, manové. To už říkaj klas, a mu tak. Spolej, ale. Ty může jít, že ten debil, ale tě pustí. Ty jíme, jak se snaží jít, ale já musel jít, když se vymohl 7. Ty jíme, jde 5. A je. Ty je, že jsem mu dělal i kupuje. A jde dál. A, ale takhle začátku nebo. A nic. Takže jo, uvidíme se u dalšího videa zatím. Čus! Tomorrow is so